Okej, čeče, jenom hodně rychle, jedna taková malinká otázka. Co to sakra? O čem to mluvíš? Ono něco vyšlo, ono už to vyšlo? Ono něco mělo vyjít? Já nevím, která by je. Okej, protože poslouchejte, jo. Já občas sleduju nějaký ty streamy, jo. Takže já tady ve svém prohlížeči mám takový malý upozorňovátko, který mi řekne, když některý z mých sledovaných kanálů prostě začne streamovat, jo. Místo nuly, jakože nikdo aktuálně nestreamuje, se tam najednou ukáže jednička, že třeba jeden kanál je live, jo. Tak jsem si tady tak seděl předevčírem nebo kdy, no a najednou jsem malinká nulka přesunula na malinkou jedničku. Tak já to kliknu a koukám, tyjo, hele, von Jerma 985 streamuje Resident Evil Village? A jsem říkal, hej, teď on už to streamoval, ne? On už to dohrál, čeče, ne? Hej, hej. A potom to jako rozkliknu, jo. A koukám, on tam hraje za Ethanovu dceru a pleží se tam nějakým dungeonem. Já jsem z toho normálně byl OK, jo. Tohle z toho, kde to je? Tohle z toho jsem byl jako já, jo. Já jsem neměl nejmenší šajnu, která bije. Hej, Resident Evil DLCčko? Hej, Rose, hej. Jo, takže... Připadám si, že jsem celý rok žil pod šutrem, nevěděl jsem, že něco vychází, nevěděl jsem, že něco má teďka vycházet. Je to pro mě naprostý šok. Na druhou stranu, překvapivý Resident Evil není to nejhorší překvapení, který by člověk mohl zažít. Nemám nejmenší pojetí, o čem to je, nemám nejmenší pojetí, jestli to je příběhový, nebo jestli to zapnu a bude to něco jako když jste v tom Resident Evil 7 DLCčku museli Strainovi Bakerovi k narozeninám spát do chřtánu dort, jo, ale... OK, Steen Rose, OK, asi let's go, OK, nemám nejmenší ženu, která by je. Standard bude stačit, OK. Jako jsem gamer, pozral jsem gauč, ale nejsem zase takový gamer, OK? Hej? Hej? Která by je? Mimochodem plný spoilery pro Resident Evil 8 v odsadě, OK? Budu mluvit o všem. Tak co? Taky pamatujete na velkou femdom maminku? Oj, oj. Enjoying the day. He said you had something important to tell me? I hope it's not about Chris wanting me to join his operation, because... Ježiš, ono tak strašně vypadá jako fotr. Jako ono hodně dělá to, že má bundu svýho mrtvýho fotra, jo, ale OK. No, thank you. It's not about that. It is about you. Me? I worry about you. How are things at school? Seriously, that's what you wanted to talk to me about? That group of mean girls still hassling you? Ježíši Kriste, kdybych měl takovouhle vodcovskou figuru, tak o to víc by mě mrzelo, že můj fotr je pod drnem. I am. Jako ona vypadá ale hodně jako Ethan. Já nevím, proč jsem tak šokoval, vzhledem k tomu, že to je jeho dcera, ale víte jak. So, you don't have any friends that you can talk to? Talk to? About what? How I'm hardly even human, how I'm some kind tak jako takhle jo, pokud člověk je mutovaný monstrum, tak myslím, že první pravidlo by mělo být, že by neměl jako ostatním říkat, že jste mutovaný monstrum. Jako takhle jo, děcka ve škole si z vás budou dělat prdel až do deváťáku jenom protože máte trošku křivej nos, jo. A totiž máte zmutovaný tady metageny a jste tady to zrůdojdi. Mimochodem vidět Resident Evil v normálním světě, který není mutovaný, houbovitý, zarostlej, schnělej svět, je extrémně zvláštní. Jo, vidět lavičku v nějakým pěkným parku s výhledem na vodu, na to nejsem zvyklý. Purifying crystal that can remove the mutamycete from its host. Purifying crystal? If we can get our hands on one of these, we might be able to weaken or remove your powers entirely. Are you kidding me? No. No, but her notes are incomplete. Co bych radši, nadlidský schopnosti, nebo abych působil normálně a mohl se skamarádit s bandou švihlejch pošukářských školáků. Těžká to volba. Takhle si lidi myslí, že vypadá covid vakcína. Including Miranda and everything she knows. If you enter its consciousness, you might be able to solve the mystery of the purifying crystal. Wait, what do you mean enter its consciousness? Oh, so, okay, so you
Your deep connection will allow you to explore the information within. Když Ethan a Chris budou tak strašně skurvili. Protože pokud chtěli nejlepší budoucnost pro jejich dceru, tak ta se o tomhle svinstvu neměla nikdy dozvědět. You really think this can work? I think it's worth trying. What do you have to lose? How do I even do this? Hej, tati, jak to, že můžu svoji super sílu zvedat auta? Jak to, že jsem mamince rozprskla mozek? A to víš, Rose, tehda v roce 2019 vyšla taková vtipná vakcína. Na lidi to mělo různý účinky. Vůbec není tím, že jsi mutovaná zruda. What the hell? To rok 2019 byl pořádně střelený, Rose. Róza. Ježiš, dovedete si představit mít Chrisa Redfielda za svýho fotra? Nebo ale někdo ji teďka vychovává, když Ethan je mrtvý. Jako, Chris je cool, jo, ale mít to jako rodinnýho člena, co se o vás stará, tyjo, to musí být jaký nářez. Já bych vám jenom rád připomněl, že Chrisův slavný moment je, kdy stál uprostřed sopky a mlátil tam do balvanu, jo. Já chápu, že spousta lidí nemá normální rodinu a spořádanou rodinu, ale odsaď, odsaď. Ono vyšlo nějaký DLCčko do Resident Evil 8? Já furt netuším, co se děje. OK, protože já jsem viděl, že má něco vycházet, já jsem jim... Letos? Kde mám tu kočku? Resident Evil laboratoře, jmenujte ikoničtější kombo. Ježíš, já jsem byl tak rád, že v sedmičce a v osmičce nebyly tradiční laboratoře. Vždycky, když jsem hrál nějaký ten Resident Evil 2 remake a zase jsem vlezl do další laboratoře, no tak jsem ji chtěl zvracet. Co mě zvedal žalu... OK, protože já vím, že oni přidávali režim třetí osoby. Ono tohle DLCčko je v režimu třetí osoby? OK, to se mi úplně nelíbí. OK, protože oni přidali možnost, že původní hru můžete hrát ve třetí osobě. Ono to platí na DLCčko? OK, dejte mi chviličku, to se mi úplně nelíbí. OK, mám to navolený na první osobu, tak asi DLCčko je ve třetí? OK, to je docela škoda popravdě, ale co se dá dělat. Jako já silně preferuju první osobu, jo. Já vždycky, když můžu, tak hraju v první. A je fajn, že přidali tu možnost té třetí osobě, protože třeba Kate absolutně nedává hry v první osobě, jí se z toho vyložení dělá špatně. Ale když už přidali tu možnost, bylo by fajn, kdyby si lidi mohli vybrat, že chtějí hrát v první osobě, ne jenom, že chtějí hrát ve třetí. OK, tak jo, Rose, no dobře, no. Kristová noho, když jako nevím, jo, ty laboratoře a proti ním nic nemám, kromě toho, že mám teďka akorát mrtvičku, jo. Jenom mě prostě přijdou všechny úplně stejný, mě to přijde na jedno brko. Proto když v sedmičce byla ta loď a v osmičce byl ten Heisenbergův vtipný hrad, tak se mě to líbilo víc. Merandin výslech tvrdí, že Megamycet prezervuje vzpomínky lidí, který procházeli v jeho oblasti vlivu. Absorbuje do sebe a do svého širokého vědomí. Taky víme, že dle soudě našich předchozích setkání s tou plísní, tak lidi, kteří jsou mutamycetem kontaminovaní, jsou spojení do nějaký plísňový sítě. Tam se říká Twitter, ojojoj. No, jako lidi na Twitteru mají plíseň v mozku, jo, takže ono by to dávalo mnoho smyslu. Pokud budeme z tohle extrapolovat, tak můžeme zhodnotit, že subjekty s velkou náklonností pro mutamycet by měly být schopny, aby tuhle síť použili ke připojení se na vzpomínky mrtvých
uvnitř Megamycetu. Mělo by být možný tuhle teorii verifikovat za pomocí vzorku Megamycetu, který máme tady v laboratoři, který jsme sebrali před 16 rok. Již ono od Resident Evil 8 ušlo 16 let. Jako já vím, že od dob covidu ten čas utíká rychle, ale sakra. Jenom potřebujeme vhodný subjekt, který má potvrzený spojení s tou plísní. Bohužel tohle představuje problém. Tady různý pravidla a nařízení naše organizace nám zabraňují v tom, aby jsme přímo kontaktovali civilisty, kteří jsou Mutamycetem nakažený. Rozhodně jsou jistý ty etický zábrany a to je pochopitelný, ale znamená to, že potvrzení téhle teorie je nemožný. Trpím a docela mě jako raní, když pomyslím na to, kolik by lidstvo mohlo získat z téhle prezervace a indexování lidského vědomí. Možnosti prezervování a nebo dokonce získání starých a skvělých a mocných myslí zpět. Možná existuje přece jenom nějaký způsob, jak se proříznout tou rudou páskou. OK. Dovolte mě chviličku, OK. Resident Evil 8. Shadows of Rose. First person. Tohle DLCčko vyčnívá oproti původní hře, protože hrajete v třetí osobě. OK. Tak já se s tím jak smířím, no. Cool. Ty vole, přesně pro tohle, když jste dítě nějakýho mutovaného zrůdo chlápka, tak nechodíte do laboratoře, protože vás tam navnadí nějaký divný chlápek, co se jmenuje K, a řekne vám, ať si přičuchnete tamhle k divný plísně. Ty jo, ale Ethan podle mě měl dobrou smrt. Cool. Kdyby mě někdo řekl, ty vole, hele, Ethan na konci osmičky umře, tak bych řekl, už, to je docela škoda. Ale potom, když došlo na ten moment, jo, mimochodem spoilery, byli jste varovaní, jo. Ale potom, když došlo na ten moment, tak mě to přišlo, jo, to bylo docela jako příhodný. To byl takový dobrý moment. Už se těším, až teď to DLCčko udělá nějaký retcon a ukáže se, že Ethan žije, jo. Že Ethan je novej Mutamycet. Ok, nebudu rychlej, budu další na řadě, musím získat ten krystal. Ty vole, já mám tady udělátko. Já mám tady udělátko na FOV. Myslíte, že kdybych hodně jako podváděl? Můžu tu hru hacknout, abych mohl hrát v první osobě? Asi ne, co? Já se omlouvám, že jsem na tohle tak hrozný, jo? Ale mám hold svůj preferenci, no. Cool. Ojojoj, BDSM. Jenže to je takový to BDSM, kdy o ten kok přijdete, jo? Nejenom, že přes něj dostanete vyprask. Nejenom, že tamhle 50-metrová maminka vám na něj skočí ostrým podpatkem, jo? No, budete mít pindíky jako špíz. To je něčí, zatracená bota. Cool? Asi? Já vždycky, když na něco takhle narazím v Resident Evilu a můžu se na to takhle podívat, tak můj první instinkt je to začít prohledávat, protože tam někde bude skrytý tlačítko, který odhalí nějaký klíč. Ale ne, ona to občas je prostě zatracená bota. OK. Toliko k tý pěkný čistý laborce, no. Už je zase zabordelený, zaprděný dungeon. Is someone there? Danger is here. What is? Why? Kopky, švihlí magoři. Je vidět, že jsem zpátky doma. Zlověstně na půl pootevřený. Ježíš, já jsem si vzpomněl na tu sekci s tím zasraným dětskem v té původní hře. Och. OK, to bylo nechutný. A taky to bylo extrémně otravný, protože si pamatuju, že potom jsem tu původní hru hrál několikrát. A odemykal jsem různý ty odemykatelné věci. A pamatuju, jaký strašný oprus byla ta Beneviento sekce. To děcko je taková ta věc, co je prosím tě, neoběž se. Je taková ta věc, co je strašně děsivá na poprvé, ale na podruhý si říkáte, ty usoplený parchante, já chci jenom projít, ať můžu jít tamhle zastřelit Morouse, nebo kdo byl ten další boss. Jsi vůbec v Rumunsku, Rose? Ale... ten stůl je přímo pro tebe. Hej? Tyjo, jsi bystrá holka. Je vidět, že to máš po tátovi, čeče. Vytvořit umění.
jednoduše přidat na těla králíku. Hniloba není problém. Trošku je nafrnkni k hrsti make-upu. Budou vypadat živější. Ježíš, je tohle zase nějaký požuk, co si zmrtvol dělá svý kamarády. Když takhle jo, pokud Rose aktuálně chodí do školy a její spolužáci mají být její nejbližší kamarádi, jo, tak hele, ono možná s těma mrtvolama bude líp. Mimochodem tyhle boty můžeš potom hodit přímo do koše. Okay. Naštěstí jsem před chvilkou vědíc, ale viděl adekvátní náhradu. Asi stejně vnímavá jako Ethan. Jablko nepadá daleko od stromu, Rose. Můžeš do toho šlápnout? OK, nemůžeš. Ale byl jsem ochotný to zkusit. OK, přísahám, že nedržkuju na třetí osobu. Jenom citlivost myši je strašně nízká. Kamera. Mouse. 15. 15. OK? OK, protože ono do stran, to je strašně vysoký. Ale nahoru a dolů to je strašně nízký. OK. To mě vůbec nepomáhá, výborný. Já se s tím nějak smířím, no. Cool. To je poprvé, co mě pomočil strop v nějakém sex dungeonu. Tomíko, on to nejspíš není sex dungeon. OK. Ale myslím, že víc dungeonů, OK, poslouchejte, OK. Ne všechny dungeony jsou sex dungeony, ale všechny sex doupjata jsou dungeony, OK, nebo tak něco. Gross. No tak víš jak jako. Pokud budeš jako tvůj fotr, hele, tak se na to brzo zvykneš. Hele, Rose! Sadíme se o bůra, že za těma dveřma bude nějaká zruda a vůbec ne nějaká kámoška, co ti pomůže v nesnázích? Nebo tam bude prostě hrouda červenýho svinstva. Ježíš, prosím, žádný další prokletý rozkrok goblinové. Vypadá to, že jsem svoji sázku vyhrál, Rose. Mimochodem nemám nejmenší šajnu, kde se tohle DLCčko má odehrávat. Mladá verze Claudie z třetího Silent Hillu? Huh? Who are you? I'm Rose. Rose, viděl jsi někdy Annihilation s Natalie Portmanovou? Nebo kdo to tam hraje? Je dobrý film? A, i když. Je to film s dobrýma nápadama, asi takhle bych to řekl. OK, Rose, když před tobou je tvoje kopie sama tebe, neměla bys ji v žádném případě následovat. Měla bys otočit prostě... Víš co, proplesne tím slizem, ono to nemůže být zase tak nebezpečný, ne? Mimochodem máš pěkně schnělou bundu. Vole, máš bundu po tátovi a dvě minuty do tvýho novýho dobrodružství už je ta bunda na vyhození. Říká ti něco rodinný dědictví? Jako koukám, osobnost máš jako podobaj se svýmu fotrovi, no ne, že ne. Co to DLCčko ve třetí osobě? To jsou věci. Ježíš, já kdybych viděl kopii sama sebe, já bych ho tak zmlátil. Já bych toho sráče zmlátil za to, co mě udělal. Hey, wait, where are you going? Za to, jak se o sebe nestaral, když vyrůstal. O to, jaký problémy sám sobě natropil. Rose, tvoje kopie je pěkný grázl, víš to? Utíká, nečeká. Kryptický svinstvo samozřejmě, ale tak to se tak nějak čeká, no, v creepy sex dungeonech. Hmm.
Upřímně nejetičtější, co můžete v téhle situaci udělat, je začít ty svoje klony vraždit, OK? Protože nechcete, aby se jeden z nich vymknul kontrole a převzal vaši identitu. No, twice moment, no. Rose, ona vypadá, že je ještě ztracenější než ty. Ona vypadá, že je ještě víc mimo než ty a to je co říct. Potřebuju rychle najít tu rukojeť, běž nebo tu kliku, nebo tu páku, běž hloubic. OK, tohle je utíkací spot, chápu. Mimochodem, můžete mi říct, kdo sem chodí zapalovat ty svíčky? Já vím, že svíčky dokážou hořet třeba 10 hodin nebo tak, jo? Ale tohle nevypadá jako frekventované místo. No, to pak je člověk, co na výplatní listině tady rodu Dimitrovsk dostane 200 těch lej, nebo jak se jmenuje ta měna měsíčně za to, že tady tvoří zlovesnou atmosféru. OK, jako vidět živý klony sama sebe musí být sakramenský mindfuck. Vidět mrtvý klony sama sebe musí být docela jako šok pro tu mysl. Jako, netuším, jak jsem čekal, že bude začínat tohle DLCčko, není to takhle. Kde je zlatý Pete? Kde je zlatý ten? Cool. Andrew, nebo jak se jmenovali z Resident Evil 7. Kde je Clancy Javis, když ho potřebujete? Jako takhle upálený v Bakerovic panství, jo, ale tak sakra. OK, tier list, dobře. Vidět kopie sama sebe je méně znepokojující, než vidět mrtvou kopie sama sebe, což je méně znepokojující, než vidět aktivně umírající kopie sama sebe s poraněným obličem. I když jako nevím, nemůžu posoudit, nezažil jsem to. Jestli vy jo, dejte vědět do komentářů. Jako takhle jo, tomuhle světu stačí jeden Tomb Bird. Huh? Uchylové v sex dungeonu? OK, to je extrémně děsivý a nechutný. Nechutná mě to. Oh. Jako takhle jo. To násilí a ten gore vždycky v těle hrách vypadalo až nechutně dobře. Eh? Jsi ze strany Lord Voldemort nebo co? Já pamatuju na toho jednoho Poldu s tím roztrženým krkem tam v Resident Evil 2 remakeu. Vy víte, který ho myslím. Tak jako takhle, Rose, je to úplně jednoduchý, OK? Zachováš klidnou hlavu, půjdeš sem, hodíš tam Nintendo Switch handle, zatáhneš za ten 80-dolarový Joy-Con a teďka poběžíš, OK? Netuším, kde se nám to otevírá, ale poběžíš, OK? No pomalejší by to být nemohlo. A jako takhle, já chápu, že to je 200 000 let starý rumunský hrát, jo, ale sakra. Trošku troška modernizace vole by neuškodila. OK? No to Rose, hele, vej, jako vej, jo. Jako jsi ještě nic neviděla. Jako takhle, tohle není moje první role, jo, ačkoliv ano, je to nechutný, já nečekal jsem něco takovýhleho, jo. Tak mám dost zkušeností s tím, abych ti řekl, že to bude horší a horší. Já nechci fotomod. Nebo chci? Ale DLCčko je zatím extrémně divoký. Jako, užívám si tu jízdu, nemám nejmenší šajnu. Já furt ani nevím, že nějaký DLCčko vyšlo, jo. OK. Tudy, děkuju. Děkuju, zlověsná kryptická entita. Obvykle na to kryptický svinstvo moc nejsem, jo, ale když to je nápomocný kryptický svinstvo, jsem aspoň ochotný ho tolerovat. Rose? Jseš jak v zasraném Vietnamu, OK? Jseš jak v zasraných Vietcong tunelech. Kde je Defort, když ho potřebujete? Kde je Hornster, když ho potřebujete? Kde je Leguinut, když ho potřebujete?
My jsme v zastaraném Rumunsku. Myslíte, že tady bude vévoda? Protože jako takhle on byl morbidně obézní, a morbidně obézní lidi se nedožívají zase tak dlouho. Ale on to byl magický tlustěch, on to nebyl kdejaký tlustěch. What were those things? What is happening here? Nejlepší rada, kterou ti kdo mohl poskytnout, Rose. What is this? Where am I? Tak víš co, to jednou kdysi bylo Rumunsko. Je to taková země v Evropě. Jak vůbec vypadá Rumunsko? Jako upřímně takhle jo, pokud lidi v tvý škole s tebou nechtějí být kamarádi, protože jsi divný houbovitý monstrum, tak to jsou dementi, co nevědějí, co je dobrý a co je cool. Já bych se totálně kamarádil s někým, kdo je děsivý houbovitý monstrum. Říkal bych mu houboid. Byl by to můj žampionek, ok? Byl by to můj hříbek. Do you have a name? If you're an angel, then Gabriel? Michael? Okay. Michael? What now? Zasranej Michal. Omlouvám se, pokud nějaký Michal sleduje tohle video. Čau Michale, mám tě rád, jsi určitě fajn klápek. Okej. Okay. Jo, protože já jsem si vždycky představoval, že Rumunsko vypadá, já nevím. Nějak. Nějak tak. Nebo ještě případně takhle, jo. Faktem ale je, že nemám nejmenší šajnu, jak v Rumunsko vypadá. A jediný, jak se dokážu teďka vybavit, je velký Resident Evil hrát s 50-metrovou femdou maminkou. Ha? Rembrandt? Ty vole, je to ten hrad nebo ne? Je, že tohle je ta místnost, kde tady věšeli Ethana. Je velkou ctí, že mě poskytnete takovýhle důležitý úkol. Můžu hlásit, že tekutá nicota, kterou jste mě poskytli, má skutku úžasné schopnosti. Je očividné, že použití pro mé psy bude především během jejich lovu, což jim pomůže během toho, co už budou lovit svoji kořist. Také dokáže skvěle zpomalit zajíce. Králíky? Zajíce? Kdo ví. Někteří byli také dostatečně pošetilí na to, aby do ní vkročili a byli okamžitě kompletně pohlceni. S tímhle budu naprosto zajistý schopný splnit vaše očekávání a poskytnout vám výsledky, po kterých tak toužíte. Víš jako takhle jo? V Resident Evil to vždycky působí jako prokletý svinstvo, ale nakonec to přece jenom je nějaký vir, jo. To je celá ta pointa Resident Evil série, že to je vir. Takže už čekám, až to skutečně bude magie. Jo, až se ukáže, že tady femdom maminka a její dcerušky skutečně jako byly ty upíře, jo. Že si Resident Evil dal takovou jako odbočku. A to nebudu používat, Rose, ty jsi docela ještě zdravá. I když vím, kdo byl tvůj fotr, no, takže... Jestli jsi zdravá mentálně, to nevím. Když Ethan byl fajn, jo, on byl jenom prostě trošku natvrdlej. Proto jsem ho měl tak rád, jo, připomínalo mě to mě. Hm? Demon Souls? Chlape, kde máš rozkrok? Ty nemáš kok? Ha? Poznávám ten hlas? Oj, oj, obezita incoming? Oj, oj. Oj, tlustej přítel. OK, jako to mě u něj nepřekopuje, no. Když jako takhle jo, kdyby někdo chytal moje klony, abych neměl nic proti, abych nechtěl, aby existovaly moje klony. Já bych chtěl, aby je všichni jako pochytali a hodili někam do odpadu. It would seem this little rabbit lacks the necessary fortitude. Bože, já ho miluju. A pity.
pity. You had shown a little grit and actually escaped. That purifying crystal would now be yours. The crystal? Ježiši Krista! Víš, jako takhle, jo. On Vévoda jako pomohl Heathnovi. On jako nepůsobil, že mu pomáhá jenom proto, že to je dobrák, jo. Pokud tady to, co tady dělá, je něco v jeho zájmu, jo, tak jako nemyslím, že to je úplně mimo. Jako díky, Heroes. Jsem rád, že jsi stejný pometl jako tvůj fotr a především jako já. Kytka? Ké. Židla? Chlápek? Uchyl? Mimochodem, hele, když máš hobovitý superschopnosti, já ti do toho nechci kecat, jo, ono být hřebovitý monstrum musí být strašně obtížný, ale nechtěl bys je použít. Opět, nechci ti do toho kecat. To byla dobrá hra, hrál jsem jí s Frankem. Neříkej hobruku, nepřeskočíš, jako malý králíček. Ty vole, nepovídej. Ty vole, nepovídej. OK. Seriously? Rose, bouchačka řeší všechny problémy. Neřeší je možná adekvátně, ale řeší je. What, like this? OK. Ale když jen ukážeš tady takhle stvořit bouchačku, co takhle stvořit, já nevím, helikoptéru, abych mohl odjet? A možná hamburger, mám docela hlad. Co takhle vylu zvířivkou? To je tak strašně zvláštní hrát Resident Evil 8 z třetího pohledu osoby. Díky. Fakt to nejde přepnout, já se omlouvám, ok? Sakra, čeče. Ok, no. Jako tady to je zabordelený a to teda extrémně. Jako takhle, už jsem na chvilku čekal, že budeš muset používat jako zbraň svý superschopnosti. A na to já úplně nejsem, jo. Já mnohem radši tady využiju toho nabitýho Glocka, nebo Lemmy. Lemmy, nebo jak se jmenovala ta labouchačka. Jako překvapivě, jsi naprosto adekvátně pamatuju rozložení tohle hradu. A totálně se těším na to, až se za 2 minuty ztratím jako idiot a budu zase nucený sežrat svý zatracený slova. Okay. Takže za prvý. Co je tohle co? A proč to svítí modře? Svítí tam krystal a svítí modře zářivě, ok? Jo, puclátko! Puclátko? V mém Resident Evilu? He? Disciplové čekají na jejich masky, bronzová, stříbrná a zlatá, jako takhle rychle nečtu Rose. S jejich tou garbou. A potom bude světlo vypuštěno. Co kdyby bylo vypuštěno víc nábojů do mý pistole? Ne, ok, jenom jsem si to chtěl ověřit. Ten jeden náboj mě za tu investici a za zjištění stál. Že to totálně vypadá jako něco, s čím by mělo být něco možný dělat. OK, toliko k tomuhle, totálně jsem čekal, že tam bude, cesta dál. Možná, že Rose odemkne svý žampionový schopnosti. Svůj žampion strike. Aha, jsem totálně zapomněl, že tady byly dveře, kterýma šlo jít. Nebojte, já mám ten hrad ale zapamatovaný. Já mám navigační schopnosti úplně zmáklý. Ale že tady v původní hře na stropě byl nějaký drogkam nebo nějaký podobný bordel, který šel prodat. OK, jako brokovnici bych se nechal líbit, hele. Ha? Poskytí mě to, jenž vidí pravdu skrz své 3 oči. He? Ježiš, abych do toho začal kopat. OK, díky. OK, na to taky pamatuju, tam Ethan vycházel z toho. Tam někdy bojoval s tou první dceruškou, no. To je extrémně nechutný zvuk. To je hodně nechutný zvuk.
Doufám, že jenom o tebe, kamaráde. Že žádný další překopení dole nečeká. Zatracený hnilojdi. Máš schnilej mozek, chlape. Zatracený uživatel Twitteru. No, protože Ethan byl tady a odsaď jste vylezli a šli jste jakoby tímhle směrem, šli jste opačně. Na to jako pamatuju, OK. Tam čeru z druhé strany. Ježiš, já jsem tak rád, že ty videohry nemají tu smelovizi. Že nemůžete cítit to hnící maso. To hnící parazitama prolezlý pulzující maso. Hej. Mělo by ti to pomoct. No, rostomilý, OK, víš co, Michale, jsi docela kámoš. Nemůžu, OK. Tak jako takhle, on se asi baví, jo. On to asi, tak jako hele, pokud jsi nějaká mýtická prezence, nemůžeš to mimochodem nějak roz... OK, jsi dost štíhlá, ty bys totálně tam mohla šáhnout přes to a vzít tu brokovnici. Rose neser mě, OK? Začínáš být tak tvůj fotr. Taky si s ničím neporadí. Ale podívej, pokud jsi mýtická prezence, uvězněná takhle v hradě a můžeš komunikovat jenom tím, že píšeš ve vtipným svítícím fontu na zdi, tak ono, když sem někdo takhle potom přijde, jo, roste tady divná hrblotá věc, ono, když sem někdo potom takhle přijde, jo, a ty můžeš sledovat, jak bojuje o přežití, já jsem jen tam mu občas malinko vypomůžeš. To musí být taky docela zábava, to musí být taky docela podívaná. Já bych tě taky totálně trolil a místo vysílačka a helikoptéry bych ti dal pedback náboju. Tak já Michalovi docela rozumím, čeče. Znič jádro. Core. You mean that gross lumpy thing? Glockem to nepůjde, ale čeče. To už jsem zkoušel. My powers. I literally came here to get rid of them. Tak jako víš jak. Okay. Fine. But how? Ty s nima žiješ 16 nebo kolik let, vole, ty to musíš vědět. Ty máš takový štěstí, že Michal toho ví tolik. Myslíte, že playtest 3 se v tom DLCčku prostě ztratili a neviděli kam jít? Tak Konami, nebo Capcom, nebo kdo tuhle hru dělá, prostě si řekli, ty vole, my jim to doslova napíšeme na zdi. Okej, tu jsem přišel, že jo. My jim dáme tu nejmocnější možnou radu, kterou vám může kdo poskytnout. Nějaký dobroty, ne? OK. Tyjo, zrovna bych čekal, že v tomhle nádvoříčku bude takovýho bordelu k sebrání. Ježíš, že si jedinej zdroj zásob bude Michal, Rose, tak to seš pěkně namydlená. OK, potřebuješ klíčový předmět. To máš dobrý. OK. Ale neříkejte mně, že to totálně nevyčnívá, že to nevypadá jako něco, co by mělo jít sebrat. To jako na takovýhle experimenty ty náboje obětuju, jo? Neříkám, že jich mám hodně. Cool. Ale jako obětuju je. OK. Ježíš, jaký byly ty kombinace? Jo, oni tady jsou napsaný, OK. Chemický roztok plus střelný prach na náboje. Zní realisticky. Hej Michale, nemáš žádný chemický roztok? Michale, potřebuji chemikálie, já jenom ti nastavím dlaň, prosím tě, trošku mě tam stříkně, jo? Můžu použít tyhle věci a kombinovat je dohromady, OK. Může být víc věcí, které můžu kombinovat, potřebuji udělat co? Musím, abych přežila. OK, ti povím, co uděláš, jo? Vezmeš ten chemický roztok a uděláš si víc nábojů, OK? Tady byl boss fight s dceruškou, na to pamatuju, teď tam je rudý svinstvo, zatracený komunismus, že jo? Tady to je zamčený z druhé strany. Počítáte někdo ty klony? Protože, OK, já jsem neironicky na začátku čekal, že to bude jenom ta jedna holčina, jo.
A když tam byly 2, 3, 4, 8, 12, 15? Ne, nechce se rušit. Mně do toho nic není upřímně. O, vy jste dva pánové, okej, chápu. V klidu, chlapče. Ježíš, já bych tě tak kousnul do frňáku, jenže ty nejspíš žádný ani nemáš, to je na tom to nejhorší. Okej. Ale z vás někdy věci, nebo z vás je vždycky úplně kulový? Doslova vůbec nic, výborný. Po vás začnu házet knížky. Ženu ani kytkou neuhodíš, ale počkej, tak se mě do ruky dostane ten květináč. Prosím, nekakej na mě, okej. Okay. Já půjdu, jo? A takovýhle vylomeniny fakticky ty náboje nemám, okej? Okay? Okej, okay, děsivý svinstvo. Takže hádám, tohle jsou všechno místa, který si budu moct odemknout, až budu mít tady hřibostrajt, nebo jak se jmenuje tady schopnost. Ha? No way I'm waiting through that. OK, yeah, Rose, nebuď taková bábovka, dobře? Tak se problém cáš trošku extrémně prokletýho děsivýho svinstva, no. Podívej, pokud chceš šlápět ve šlápejích svýho fotra, tak ještě je tolik, kolik toho musíš dohnat. Musíš přijít o nohu, musíš přijít o ruku. Musíš si nechat rukou prohnat šroubovák. Já jsem chtěl říct, musíš být zhubovatělá, ale to už ze mě seš. Rose, určitě nemáš kamarády jenom proto, že jsi hubový monstrum. Není to o tom, že nezavřeš hubu, o tom, jak Gurren Lagann Tengen Toppa je nejlepší anime, co jsi kdy viděla? Ono možná jistý spojitosti tam budou, víš? Tady prvně najdete tu odstřelačku v původní hře. Ta se mě strašně líbí. To je tak pěkná puška, ona vypadá tak zvláštně. Ta odstřelovačka je Steve Buscemi zbraní, okej? Okay? Protože nevíte, jestli vypadá dobře, nebo jestli je hnusná. Našel jsem způsob, jak dramaticky destabilizovat jistý části mutametecové sítě tím, že do ní zavedeme disruptivní sílu, která zablokuje autoindusry, který používají ke komunikaci. Například tvrdě pakovaný jádra té plísně, známý jako sklerotia, se začnou rozlomovat a rozbíjet a různě se začnou buněčně rozpadat a taky se začnou úplně jako ničit, když jsou takhle narušený, jo. Sklerotia se tvoří, když se mutamice vyvíjí v nových lokacích a v nových místech a slouží jako takový kotvící bod a nebo jakožto takový zázemí. Občas, nebo spíš často se spojujou s tím jako s částí nějaký tý tekutý nicoty, skrz kterou se ta plíseň šíří. Když se autoinducéry tý sklerotie takhle narušejí, tak se začne právě rozkládat. Jakákoliv tekoucí nicota, která je ke skleroci připojená, se taky rozloží. Zdá se, že destabilizace sklerocie vyšla signál, který indikuje, že lokace už není pro tenhle mutamicet a jeho habitaci vhodná, což spustí plnohodnotnej úprk. OK. Když jako jo, no, OK. Ono normálně existují houbové sítě. Co třeba spína, já nevím, jestli to je třeba celou Českou republiku. Ale prostě jsou absolutně gigantický. A dokážou spolu komunikovat. Houby si povídaj. Ty vole, houby si povídaj. A vy zoomři, máte problém. Támhle houba v Brně si povídá támhle s houbou na hranicích s Polskem. A vy zoomři, máte problém jít támhle v kavárně, oslovit tu pěknou slečnu, co je 2 metry od vás. Zamyslete se nad sebou, OK? So, what am I supposed to do with this thing? Houby jsou hotové, Casanova. Focus? All right. No, tohle jsou, Rose, to jsou ty stejné flaštičky, ve kterých táta sbíral kousky tebe, no. Takový pěkný callback, no.
Použij nádro, zkus teď. OK. Bude to kvéčko? Bude to éčko? Hej, hej! No tohle je zase divný svinstvo. Cože? Ono vyšlo nějaký Resident Evil DLCčko? OK. Dobře, to beru, ale. Pokud mě to pomůže se z toho svinstva dostat živý, tak proč sakra ne? Nečekal jsem, že Resident Evil může být ještě divnější a přesto jsme tady. To jsou regulární věci, rozviď. Ale máš nějaký chemický device? Nemáš, viď? Škoda. Bych ti udělal další várku nábojů. Tak jo, no, tak jdeme ničit kytičky. Zatracená příroda, co pro mě kdy udělala. Kyslík? Pro idioty. Jak nejsi, OK. Jsem se chtěl zeptat, jak nejseš mrtvá, jo, ale ty seš doslova žampionový monstrum, takže ono to možná mnohý vysvětluje. A nějaký dobroty z toho? Já nemůžu uvěřit, že Resident Evil 8 je Metroidvania. He? Já tě slyším, ale nevím, odkud jdeš? Aha! Já jsem si říkal, že za těma dveřma by to bylo moc očividný, chlapa. Hele, seš ty nově spawnutej, nebo seš ten vošus, kterýho jsem tam nechal? Před kterým jsem před chvilkou utek. Co mě líbí, jak vpravo dole mě už houbovitě zarůstá obrazovka, to je výborný. Okej, okay, takže za prvý rouz, okej. Okay. Tady nějaká dobrota. Poznáš to podle toho, že je v kufříku. OK. Beru, hele. To je docela dobrota. Jsem to měl použít, když jsem ten zásobník měl prázdnej, protože ono to vypadá, že ho to doplní. To je stejně jako v Resident Evilu, nikdy neupgradujete kapacitu Magnumu, dokud nejdřív nevystřílíte ten Magnum, protože upgrade kapacity vám doplní zadarmo zásobník. OK. Beru. Extrémně se hodí. OK, tahle místnost nezní dobře. Jo, ale já tady žádnou kytičku asi nespálím, co? OK. Projdete mi vošoustí za mnou, nebo to bude takový ten případ, kdy otevřu ty dveře a ty na ně budeš čekat hnedka za dveřma. OK. Jako zníte extrémně nechutně, kamarádi. Já chápu, že vaše existence asi je komplikovanější. Ale trošku ohleduplnosti na můj auditorní komplex bych docela bral. Jo, já popravdě vůbec nevím, jestli to funguje stejně jako v remakeu. Kde, když se vám zaměřovači objeví ta tečka, tak máte garantovaný kritický zásah na hlavu. Protože v remakeu dvojky to tak bylo a vůbec nevím, jestli se to přeneslo do osmičky. A jestli to tak bylo třeba i v sedmičce. Jste samozřejmě přesnější, ale jsem si téměř jistý, že to má vlivy na poškození. OK? Rose. Střílíme, OK? Střílíme a střílet nepřestáváme, dobře? Tohle je další herní prvek. OK, můj oblíbený herní prvek bylo to DLCčko pro Resident Evil 7, kde jste hráli za toho starého dětka v bažině a jenom se ty monstra mlátili. A měli jste 4 různý útoky a mohli jste na sebe vrstvit komba. A když jste chtěli střelnou zbraně, tak jste měli smůlu. V New Game Plus jste dostali brokovnici s jedním zásobníkem a to bylo všechno. OK. Taky bys mohl dropnout nějakou munici. Klidně ti vylovím ze zadnice, ale kdyby tam nějaká byla. Jako munice, kdyby tam byla, ne? Kdyby tam byla zadnice, ale když koukám na strukturu těch monster, tak ono možná postrádá i obojí. OK. Co to zvolím tady švihnu takhle po těch schodech? No ježiš, až ty tvoje klony začnou stávat, tak to bude zábava pro všechny zúčastněny. No to mě poser. To vypadalo absolutně obrovsky. Vole. Okej, to se mně nelíbilo. Ale jo, ono to půjde sebrat, ta blbá klíčka, jenom ji nejdřív musím takhle vyto. Okej, díky.
Ať to bylo cokoliv, tak se mi to nelíbilo. Byť malinko. Babi se dalo říct, že se mi to nelíbilo jako vůbec. He? OK, stříbrná maska. Monokulární dveře, hluboko ve sklepě. Ale toho se nebojím, tam se cítím jako doma. Počkej, takže můžeme otevřít tuhle cestu. Cesta otevřena, OK. Tady je taky blábolátko, viď? Tak ho oblábolíme. Díky. Rose, víš, co to znamená? Střílet nepřestáváme. Tady nic. Samozřejmě ta maska, toho jsem si vědom. Ale ještě, když už jsme tady. Odpočívej. Neříkej mi, co mám dělat. Vole, Michale. To, že jsi démonická prezence z podsvětí, neznamená, že nade mnou máš nějakou moc, OK? To, že jsi dal pistoli, ještě neznamená, že jsme kamarádi, OK? Chceš něčím uplatit? Podívej, pokud mi dáš další dávku nábojů, tak si možná můžeme začít říkat kamarádi, OK? OK. Furt nejseš můj kamarád, říkal jsem, že chci náboje, ne léčidlo. Pst, ani poslouchat to neumí. No OK, poslouchej, Rose. My teda můžeme očmrcnout tohle. A můžeme očmrcnout tohle. A tím se uvolní cesta nahoru, OK, OK, OK. Tady vím o další. Tady budou gauneři, viď? Tady se to bez gaunerů asi neobejde, viď? To nevadí, já je odkrágluju. Já mám svoje kráglovátka. Tak, protože tahle vím, že tahle místnost je uzavřená, ta nikam dál už nevede. Takže nějaká dobrota? Střelný prach? OK. Puclátko. Nespomínám se na jedinou věc, ne na to, kdo jsem, ani jak jsem se tady ocitl, nevím nic. Mí vzpomínky jsou tak zlomený jako ten obličej, který skrývám za touhle maskou. Všechno, co zbývá, je akorát tenhle pocit, ten hlad, to spatření ostatních v bolesti, ta zoufalost v jejich očích, ty zvuky jejich křiku. Kdo bude mojí další kořistí? Mám svýho toho přisluhovače, který dělá, jak si spískám. Mám mnoho tváří, ale žádný mozky. Tváří moc nemám, ale mozky taky ne. M je můj nejlepší čokl a všechny ty králíky uloví. Koukám, ona se tady docela nudí, co? Jako já se mu za těch 16 let jako nedivím, jo. Komu by upřímně nepřeskočilo. Vole? Vole, OK. Tebe spálit nemůžu, tady to je prostě neprůchozí. Dobrý vědět. Jako ten režim z té třetí osoby je zajímavý. Jako totálně si pište, že do příští epizody začnu googlit Shadows of Rose First Person, tam nejdu. First Person Mod, How Install, a pokusím se to stáhnout ze stránek, který mě nenainstalujou krypto těžiče. Ha? Těžíš bitcoiny? Ty malý prevíte? OK, tohle je zajímavý. Budu se těžit příště. Ono vyšlo nějaký DLCčko? O čem to mluvíš? Díky za pozornost.